Chandou to Murudou. In that verse, we offer our respectful and humble obeisances to Sri Chaitanya Mahaprabhu. Tímto veršem vzdáváme úctivé poklony Sri Chaitanyovi Mahaprabhovi. And to Sri Nityananda. A Sri Nityanandovi Prabhovi. They are being compared in this particular verse to the sun and to the moon. V tomto konkrétním verši jsou přirovnáni ke slunci a k měsíci. They have arisen simultaneously on the horizon of Gauda. A vyšli současně na horizontu Gaudy. Gauda Devi. This is later on I will show a slideshow. Gauda Devi. Později vám ukážu slideshow. Short one. Krátké. I don't like long. Nemám rád dlouhé. Life is short. Život je krátký. And you will see a few slides from Sridhar Mayapur. Uvidíte několik fotografií ze Sridhar Mayapuru. And that whole area is where Chaitanya Mahaprabhu appeared in this world. A je to celá oblast, kde se Chaitanya Mahaprabhu zjevil v tomto světě. And his eternal expansion, Nityananda Prabhu. Spolu s jeho věčnou expanzí Sri Nityananda Prabhu. So they both appeared simultaneously. Oba se zjevili současně. It's a wonderful example because normally when the sun appears in the morning, rises in the morning, then the moon is not visible. Úžasný příklad, protože obvykle, když vyjde ráno slunce, tak měsíc není vidět. And when the moon is rising, then the sun disappears. A když vychází měsíc, tak slunce zapadá. But we never see the sun and the moon at the same time, simultaneously rising. Ale nikdy nevidíme, že by slunce a měsíc současně vycházeli. So when both would rise simultaneously, this would be something special. Takže kdyby se tak stalo, tak by to bylo určitě něco speciálního. So when Chaitanya Mahaprabhu and Nityananda both appear in this world, this is very special. Takže když Chaitanya Mahaprabhu se zjeví v tomto světě spolu s Nityanandou Prabhuem, tak je to opravdu něco speciálního. Both like the sun and the moon. Oni dva jsou jako slunce a měsíc. They appeared in order to dissipate. Now there's no volume. Is it always changing? Trošku přidat zvuk. They appeared in this world in order to dissipate the darkness of this age of Kali. Oni se zjevili v tomto světě, aby rozptýlili temnotu věku Kali. Why is it called the darkness? A proč se tomu říká temnota? Any suggestion? Nějaký návrh? What is dark in this age of Kali? Co je temné na věku Kali? Ignorance. Yes, ignorance is compared to darkness. Ano, nevědomost je přirovnávána k temnotě. Just like when there's no light. Tak jako když není světlo. Completely dark. Je úplná tma. Then we cannot distinguish one object from another one. A nemůžeme rozpoznat jednotlivé objekty. We run against walls. Běžíme proti zdi. Etc. A tak dál. Because ignorance, we cannot see properly. Díky nevědomosti nemůžeme správně vidět. We are not aware of our surrounding. We are not aware of objects. Nejsme si vědomi našeho okolí a těch věcí kolem nás. This is one kind of darkness, ignorance. To je jeden druh nevědomosti. What else is dark in this age of Kali? Jeden druh temnoty, ta nevědomost. Co dalšího je temné na věku Kali? Ateism. Yes. Ignorance of the Supreme Personality of Godhead. Ano, ateismus, nevědomost o nejvyšší osobnosti božství. Lidé nemají žádné poznání o nejvyšším pánu. A nebo jestli mají nějakou představu o existenci Boha, tak je to častokrát nějaká spekulace. Yes, I believe in God. Ano, věřím v Boha. What is God? Describe. A kdo je Bůh? Popiš ho.
immanence. God is love. Bůh je láska. God is nature. Bůh je příroda. That's all true. To je všechno pravda. But these are just his energies. Ale to jsou jenom jeho energie. But who is the source of the energy? Ale kdo je zdrojem těch energií? That people don't know. Tohle lidé nevědí. They just describe the manifestation of the Supreme Lord's energies. Oni popisují jenom projevy pánových energií. But they are not in knowledge of the source of everything. Ale nemají poznání o zdroji všeho. Govindam adipurusham tamaham bhajami. He has a form, transcendental form. Pán, nejvyšší pán má transcendentální podobu. He's not formless. On není bez tvary. He is a person. On je osobou. He has likes and dislikes. Má věci, které se mu líbí a věci, které se mu nelíbí. Nita nita nam, shetana shetana nam. He is supporting since time immemorial the innumerable living entities. A už od nepaměti udržuje nespočetné množství živých bytostí. V Bhagavad Gita je všechno vysvětleno. Ve Vedách. Všechno je tam popsáno do detailu. Není potřeba, aby lidé spekulovali. Nebo když jsem byl letos ve Vrindávanu. Tam zase někdo prohlášoval, že je inkarnací Boha. Bůh není tak laciný. On je zdrojem a příčinou všech příčin. A jestliže je příčinou všech příčin, tak jak by mohl být bez tvary? Dokonce i my máme nějakou podobu. A Bůh je bez tvary. He has no shape, no form. Nemá žádnou podobu, žádný tvar. If he is the cause of everything, then he must have form. Jestliže je příčinou všeho, tak musí mít podobu. He must have a personality. Musí mít svoji osobnost. And he has names. A má taky svá jména. Many. Mnoho. But it is described in the Vedic literature that his supreme name is Krishna. A ve Vedách je vysvětleno, že tím nejvyšším jménem je Krishna. Protože to znamená, že je nejpřitažlivější. Všechno je k němu přitahováno. Protože on je příčinou všeho. Takže dnes večer uvidíme nějaké fotografie. From that particular place where Chaitanya Mahaprabhu appeared. Z toho konkrétního místa, kde se Chaitanya Mahaprabhu zjevil. Radha Krishna combined. On je vlastně spojení Radhy a Krishny. Shri Krishna Chaitanya Radha Krishna Nayanya. Both combined, Srimati Radharani and Krishna combined, appeared in the form of Chaitanya Mahaprabhu. Shri Krishna a Srimati Radharani spolu se zjevili v té podobě Shri Chaitanya Mahaprabhu. Co ještě temného na věku Kali? Suffering. Suffering is one kind of darkness. Ano, utrpení, to je taky jeden druh temnoty. Again, based on ignorance. Opět je to založeno na nevědomosti. Why people, I mean the children, they often suffer. Děti častokrát trpí. Je to tak? All of a sudden you hear a child screaming, crying. Ničeho nic, slyšíte, jak dítě naříká a křičí. Why? Proč? Because it was ignorant or something. Protože si bylo něčeho nevědomo. It thought that the red glowing plate on the oven looks very attractive, very nice. Myslelo si, že ta červená rozhavená deska na plotně, to je něco krásného. A chtělo se toho dotknout. A spálilo se. A pláče, křičí. Co jsou tady ty dvě dírky ve zdi? Proskoumám to, strčím tam prstíky. Velice nebezpečné. Tolik utrpení. Díky nevědomosti. Another darkness is that people have forgotten the eternal self, eternal soul.
A další temnotou je, že lidé zapomněli svoji vlastní já, svoje vlastní já. To je další nevědomost. Co ještě temného na tomto věku Kali? Všechny ty dobré vlastnosti lidí se čím dál více zmenšují. Poctivost, to je jedna ze cností. A čím dál více se vytrácí. Dokonce i pro maličkosti lidé, kvůli maličkostem lidé lžou. Tolik malých, celý den dokážeme vyprávět spoustu malých lží. Nemusím se cítit moc dobře, jsem trošku v depresi. How are you? Jak se máš? Well, thank you. O, dobře, v pořádku, first, děkuji. First lie in the morning. To je první lež hnedka ráno. So many little lies. Tolik malých lží máme během dne. So that, you know, honesty is, diminishing more and more. Takže ta poctivost, ta se vytrácí víc a víc. Cleanliness, that's another, the mode of goodness. Čistota, to je další věc, kvalita dobra. Ta se taky vytrácí. In the former ages, people used to take 3 baths every day. V dřívějších dobách se lidé koupávali 3x denně. To je další druh nevědomosti, se mi tady... Pamatuji si, když jsem byl mladý kluk. Jsme se koupali jednou za týden. That is also in the mode of ignorance. To je další kvalita nevědomosti. And I remember we were so dirty. A pamatuji si, byli jsme tak špinaví, we were lying in a hot bath. Že jsme leželi v horké vaně. Like for 1 hour, 1.5 hours, just lying there. Jednu hodinu nebo hodinu a půl jsme tam jenom leželi. A všechna ta špína se jako stekla z toho těla a smíchala se s tím mýdlem. So we were lying in this grayish, grayish foam. Takže jsme leželi v takové našedlé pěně. And then we got up. Pak jsme se postavili. And dried our body. Utřeli jsme se ručníkem. A takové ty šedé žmolky, tak jsme si museli vlastně z toho těla odstranit. Takže to byla velká událost, která se konala jednou za týden. Že v dřívějších dobách se lidé koupávali 3x denně. Vnější čistota. A taky vnitřní. Also, these people have forgotten. Mysl. Lidé na to zapomněli. How to clean the mind. Jak očišťovat svou mysl. They just clean the body, the teeth. Oni se jenom sprchují nebo čistí zuby. But they don't clean their mind. Ale nečistí smysl. They don't, it's a subtle body. To je subtilní tělo. Subtle body, they don't know how to clean. They just clean the gross body, but subtle body, they have no idea how to clean. Subtilní tělo, to je taky tělo, ale oni nevědí, jak ho čistit. Oni čistí jenom to hrubé tělo. Although they experience the dirt of the mind. Ačkoliv jsou si vědomi, že ta mysl je nečistá. All these unwanted thoughts we have. Máme tolik nechtěných myšlenek. Sometimes we have strange desires. Někdy máme zvláštní touhy. Then there's hate and envy. A taky nenávidíme anebo závidíme. So many not good, bad qualities of the mind. Tolik špatných vlastností mysli. What is the other gear? What is that English word? Greed, no? Greedy. Další, chamtivost. People are so greedy. Lidé jsou tak chamtiví. That contaminates the mind. To neznečišťuje mysl. And they don't know how to clean it. A oni nevědí, jak to očistit. The mantra, this is one process to clean the mind. Mantra, to je jeden proces, jak očistit mysl. Chanting Vedic mantras. Zpívání védských manter. That purifies the mind. To očišťuje mysl. To think about Lord Krishna. Myslet na pána Krishnu. His qualities, his pastimes. Jeho vlastnosti, jeho zábavy. Chant his names. Zpívat jeho jména. This purifies the mind. To také očišťuje mysl. So many different processes.
how to cleanse the subtle body. Je tolik různých procesů, způsobů, jak očišťovat mysl. To subtilní tělo, a lidé na to zapomněli. So in this way, this age of Kali is being described as the age of darkness. Takže tímto způsobem věk Kali je popsán jako věk temnoty. And in this age of darkness, Chaitanya Mahaprabhu, Nityananda Prabhu, they appeared just like the sun and the moon. A v tomto temném věku se Sri Chaitanya Mahaprabhu spolu s Nityanandou Prabhuem zjevili jako slunce a měsíc. To dispel that darkness. Aby rozptýlili tuto temnotu. Ignorance about our eternal self. Nevědomost ohledně našeho vlastního já. Which is full of knowledge, full of bliss. Které je plné blaženosti a poznání. Eternally. Věčně. They remind the people in general. Takže Chaitanya z Nityanandu, oni připomínali tuhle věc lidem. Spící duše, probuď se. You have forgotten your eternal relationship. Ty jsi zapomněla na svůj věčný vztah with Krishna. S Kršnou. This is why we are suffering. A proto trpíme. It's just like when you turn away from the sun, then you see the shadow. Tak jako když se otočíš zády ke slunci, tak vidíš svůj stín. Ten stínový odraz sebe. A když se opět otočíme čelem ke slunci, tak okamžitě ten stín zmizí. To je jako vědomí Kršny. Jakmile přijmeme tento proces vědomí Kršny, all darkness, all ignorance, tak všechna ta temnota, nevědomost, všechny ty touhy, které jsou jako stíny, tak se vytratí. Je to tak úžasný proces. Takže přijměme tento proces velice upřímně. Někdy to může být obtížné. Because the mainstream society is has different goals. Protože ten hlavní proud společnosti, ten má jiný cíl. And spiritual life seems to be sometimes contrary. A duchovní život někdy se zdá, že to je něco proti tomu. To the goals of materialistic people. Proti těm cílům materialistických lidí. It's almost like trying to swim against the current of a river. Je to skoro něco jako plavat proti proudu. Není to snadné. Ale s odhodlaností je potřeba velká odhodlanost a vytrvalost, trpělivost a potom je možné toho cíle dosáhnout. Sadadam kietayantamam yatantasha drita vrata. This drita vrata, that wow one has to take. Člověk musí přijmout tenhle slib. Že za jakýchkoliv okolností budu pokračovat s tímto procesem zpívání Hare Krishna. Když Narada Muni na konci Dvapara Yugi šel navštívit pána Brahmu a zeptal se ho otázku. When I'm traveling around in the age of Kali. Když takhle cestuji ve věku Kali. How can I remain unaffected from the influence of the age of Kali? Tak jak mohu zůstat nedotčen od těch vlivů věku Kali? Is there any process? Je nějaký způsob? To remain unaffected, to remain pure. Jak zůstat čistý a nedotčený? Lord Brahma replied. A pán Brahma odpověděl. Yes, that's one process. Ano, je jeden proces. Oh Lord Brahma, what is that process? A o pane Brahmo, a o co se jedná? And he immediately replied, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. A mu okamžitě tak. Shashakam namnam kali kamashanashanam nataparatanupaya sarva videshu drishyate. My dear Narada Muni, if you search through all the Vedic literatures. Můj drahý Narado,
Muni, pokud bys prohledal, prošel veškerou vědeckou literaturou, you will not find a more effective process, tak nenajdeš žádný účinnější způsob to purify the mind, k očištění mysli, to remain unaffected from the age of Kali, k tomu, jak zůstat neovlivněn tím věkem Kali, and to attain the highest level of self-realization, a způsob k dosažení té nejvyšší úrovně seberealizace, save and accept as chanting of Hare Krishna, než tady tohleto zpívání Hare Krishna. Just the other day I read one interesting tak jako statement. Včera jsem četl takový zajímavý výrok. Lord Shiva, he spoke to Parvati. Pán Shiva mluvil s Parvati. Related to just one name of Krishna. Ve vztahu jenom k jednomu jménu pána Krishny, which we find in the Mahamantra, které nacházíme v Mahamantře. Rama. Rama. He explained, my dear Devi. Oni vysvětloval, moje drahá Devi. These two syllables, Rama. Tyto dvě slabiky, Rama, are very special. Jsou velice speciální. When one pronounces the first syllable, Ra, když člověk vysloví tu první slabiku, Ra, all sinful reactions, all karmics, sinful reactions, they leave the body immediately. Všechny ty hříšné reakce, ty karmické hříšné reakce, okamžitě vyjdou z těla pryč. Ra. Ra. All sinful reactions are leaving. Gone. Všechny hříšné reakce jsou pryč. Bye bye. Bye bye. Dospodane. S Bohem. And when one pronounces the syllable ma, a když člověk vysloví tu slabiku ma, that ma is like a door, tak ma to je jako jsou dveře, which closes, které se zavřou. Ma. Ma. So that all these sinful reactions which left the body cannot re-enter. Tak, že vlastně všechny ty hříšné reakce, které vyšly z toho těla, tak nemohou zpět vstoupit. This is the meaning of Rama. To je význam toho jména Rama. And many other meanings, of course. Ovšem je mnoho dalších významů. This is one of the meanings. To je jeden z těch významů. And Parvati, she felt so blissful, so ecstatic. A Parvati, když to slyšela, tak se cítila z toho tak nadšená, she immediately started dancing, že okamžitě začala tancovat. Chanting Rama, Rama, a zpívat Rama, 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 Rama. So I thought this was interesting. Tak jsem si říkal, že to je zajímavé. So just by chanting continuously the Hare Krishna Maha Mantra. Takže jenom tímto neustálým zpíváním Hare Krishna mantry, we are being fully protected. Budeme plně ochráněni. Only problem is when we stop chanting. Jediný problém nastává, když přestaneme zpívat. Then all the problems begin. Pak začínají všechny ty další problémy. Or continue. Nebo pokračují. But as long as we chant Hare Krishna, Krishna's names, ale jakmile zpíváme Hare Krishna, tyto Krishnova jména, we will be protected by Krishna. Budeme ochráněni samotným Krishnou. And we will make more and more progress in spiritual life. A budeme dělat další a další pokrok v duchovním životě. Without any doubt. O tom není pochyb. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna.